známe. Emotion a s nimi tančí moje Nelinka. Máte dneska moc času?
momentu pro vás možná asi ne, ale dochází na skladbu, kterou jsem já napsal s kamarádem Láďou Šajdem v 66. roce. Já si ji rád připomínám. Byl to hit a doufám, že jestli znáte ještě, jestli já se rozpomenu, Seriously. Jo, přijdou kočičku, tak pojďte.